Strana 26, cvičení 4, přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. Vy už to hodně víte, tak já vám dám nyní možnost, abyste ty znalosti uplatnili, takže si na chvíličku přerušte video, zkuste to, vybírejte ta správná tvrzení, ta pravdivá, no a za chvíli si video puste znovu a řekneme si správné řešení. pustíme se do správného řešení. Tak u Ačka. Desetina litru je více než jeden decilitr. Pozor. Takže jeden litr, to se rovná podle mě 10 decilitrů. Takže desetina z deseti, deset děleno deseti rovná se jedna to by měla jedna desetina, by se měla rovnat. To není víc, to není víc, takže žádný křížek tady. Jdeme dál. 20 decilitrů a 3 hektolitry je méně než 3000 litrů. Takže pozor, tohle to asi budu muset převést na litry. Takže 3 hektolitry to je 300 litrů a k tomu 20 decilitrů, to jsou 2 litry, takže tohle to je 302 litrů a to je méně než 3000, takže tady křížek ano. Za 10 dní vypijeme více než tisíc mililitrů tekutin. To si dost špatně dokážu představit. Já si to převedu na litry, protože tisíc mililitrů rovná se jeden litr. Za deset dní vypijeme více než to. Takže za 10 dní bychom opravdu měli vypít více než jeden litr. Jeden litr bychom měli Minimálně vypít za jeden den, ne za deset dní. Takže jestli, jestli je tady více, tak já s tím souhlasím. 320 ml je více než 3 decilitry. Takže pozor. Ty 3 decilitry, kolik je to mililitru? To je 300. 300 ml. 320, jo. To je více. 3 centilitry. 3 decilitry je více než 3 litry. Tak kolik litrů kolik je 1 litr centilitrů? To je 300, takže tady to je 300 centilitrů. A tady decilitry to je 30 centilitrů a tady ty 3 cl, takže tohle to je 33 a to teda není centilitrů. A to teda větší není. To je teda se menší. Takže nic. 20 litrů je 10 krát více než 200 decilitrů. 20 litrů na decilitry. 200 decilitrů to by mělo být stejně a ne desetkrát víc, taky žádný křížek. Tak já jsem pro tahle ta řešení. Je to tak, dospěli jste ke stejným závěrům, ke stejnému řešení? Pokud ano, tak už se orientujete v převodech jednotek objemu.